Bezprostředně po skončení jednání definoval hejtman Ivo Vondrák momentální priority v reakci kraje na ruskou agresi na Ukrajině. Koordinace příprav na přijetí vlny uprchlíků a zajištění následné humanitární pomoci. Tím klíčovým prvkem, který vznikne v našem kraji a bude vznikat v každém kraji, je krajské asistenční centrum. To je v podstatě jakýsi kontaktní bod, první kontaktní bod pro uprchlíky z Ukrajiny, abychom se o ně mohli postarat. To znamená, bude tam zajištěna služba typu registrace. Uprchlíkům bude poskytnuto zdravotní pojištění a v případě potřeby ubytování. Kraj rovněž společně s hasiči a policií zřizuje 24člennou pracovní skupinu s úkolem zhromažďovat informace o možnostech ubytování, eventuálně humanitární pomoci pro uprchlíky. Třetí část, kterou musíme samozřejmě vyřešit, je samozřejmě i to, co bude souviset s případnou dopravou, skladováním humanitární pomoci. Krajské asistenční centrum vzniká v Ostravě na ulici Červeného kříže v sídle stejnojmenné organizace. Zařízení ve Vyšných Lhotách je připraveno přijmout uprchlíky bez dokladů, kteří musí být nejprve zaregistrováni a pak je čeká speciální režim. Vyšní Lhoty, jak o nich hovořil pan hejtman, tak jsou jediný bod v současné době v České republice, který registruje a nabízí humanitární pomoc ubytování nebo i dislokaci přímo ve Vyšných Lhotách pro migranty, kteří přichází z Ukrajiny. Ředitel krajského úřadu Tomáš Kotyza na závěr informoval, že od úterního rána je v provozu krajská zelená infolinka. Jejímž cílem je zhromažďovat dostupné informace jak pro občany, kteří jsou ochotní pomoci, tak i pro žadatele o pomoc. Moravskoslezský krajský úřad navíc vyčlenil ze svého rozpočtu 10 milionů korun na účet Ukrajina, z nějž budou čerpány prostředky na základní pomoc uprchlíkům. Válka na Ukrajině vzbudila v Česku nejen obavy, ale také vlnu pomoci. Například humanitární organizaci Člověk v tísni lidé poslali už víc jak 350 milion korun pro Ukrajinu. Vyhlášené jsou ale i materiální sbírky. Ve Vsetíně ji zorganizovali skauti a také i sportovní potapěči. Myšlenka vznikla tak, že máme vlastně spřízněného kolegu v Polsku, kde vyrábíme nějaké naše věci, co prodáváme, a on díky tomu, že má hotel, tak jsme se domluvili, že on tam ubytuje nějaké lidi, nakonec je z toho ne několik, ale 40 lidí. No a pro tolik lidí jsme říkali, že zorganizujeme nějakou sbírku, že to nejsme schopni sami jako obsáhnout a zajistit. Na svém Facebooku tak vyhlásili sbírku, na kterou lidé okamžitě zareagovali. Přiváželi trvanlivé potraviny, hygienické potřeby, oblečení a zdravotnický materiál. Sbírka pomůže nejen v Polsku uprchlíkům, ale také lidem přímo na Ukrajině, kam se organizátorům povedlo najít také cestu. Nás to zaskočilo, my jsme oslovili jenom v podstatě potápěče nebo kamarády, co jsme na Facebooku v naší jako skupině potápěcké, a tak se to prostě rozšířilo, že ta solidarita je fakt velká. No, takže lidi nosí věci a je to takové jako hezké. Další bleskovou materiální sbírku vyhlásili ve Zlínském kraji na 10 místech skauti. Vsetínští zorganizovali v pondělí ve svém středisku na Rybníkách. Jsme scháněli spací pytle, karimatky, taky nějaké léky, kojeneckou nějakou výživu. Lidé taky často nosí třeba oblečení, ale toho je v tuto chvíli už dostatek. Krizové skautské centrum je ve spojení se skauty na Ukrajině, a tak potřebné věci jsou online aktualizovány. Odvoz humanitární pomoci se uskutečnil v pondělí večer a směřoval přímo na Ukrajinu. Pokud to bude potřeba a pokud to bude v našich silách, tak uděláme další takovou akci. Zase doporučujeme veřejnosti, aby sledovalo tu naši facebookovou stránku, kde to určitě budeme aktualizovat. Na 1. a 2. března vyhlásila materiální sbírku také Charita Vsetín v budově Sichrov číslo 53. Městem Česká Třebová vede frekventovaná silnice první třídy číslo 14. A jak tomu běžně bývá, řidiči častokrát nedodržují maximální povolenou rychlost, která je v obci stanovena na 50 km za hodinu. Proto není divu, že radnice už delší dobu uvažuje o měření rychlosti na této komunikaci. Pro zlepšení bezpečnosti je každý takový krok určitě dobrý. My jsme uvažovali i návrh městské policie o detekci jízdy na červenou na jediné krásné světelné křižovatce, kterou tu máme. Přednost se ale nakonec dalo úsekovému měření. Podobný radar je už od roku 2017 nainstalován v nedaleké Třebovici. Ze statistik, které pro tuto obec vede odbor dopravy města Česká Třebová, vyplývá, že se řidiči v těchto místech už snaží sundávat nohu z plynu. V současné době jsme na 1/3 počtu přestupku, který jsme naměřili v roce 2017. Takže postupně to klesalo zhruba o 1000 přestupků ročně.
Původně bylo pro realizaci úsekového měření vytipováno několik míst. Jedním z nich byla lokalita pod Skalkou v ulici doktora Edvarda Beneše nebo úsek na Parníku v blízkosti základní školy Ústecká. Nakonec zvítězila ulice Moravská. Počítáme ještě letos se zprovozněním úsekového měření v oblasti pod Křivem, tak jak bylo doporučeno dopravní komisi Rady města i schváleno v našich investičních plánech. Na zřízení a následné spuštění je už vše nachystáno. Po personální stránce jsme připraveni, nebudeme potřeba přijímat nové pracovníky a i po technické stránce jsme připraveni na rozšíření radarového systému České Třebové. Máme tam také v rámci rekonstrukce 1/14 přivedený přípravu pro optický kabel, aby bylo možné to i datově napojit. Čeká se pouze na vypsání výběrového řízení na dodavatele prací, ke kterému by mělo dojít v nejbližších dnech. Vedení města rovněž doufá, že počet přestupků bude mít klesající tendenci, podobně jako je tomu ve Třebovici. V roce 2017 bylo naměřeno skoro 6 000 vozidel a v současné době naměříme ročně kolem 15 000 vozidel. Radnice si od úsekového měření rychlosti také slibuje zvýšení bezpečnosti v okolí dopravně vytížené komunikace. V rozpočtu je pro účely jeho realizace vyčleněna částka 3 800 000 korun. Po dvou letech se do Boršova nad Vltavou vrátil tradiční masopustní průvod. I tentokrát masopustní veselí propuklo v místní mateřské škole, odkud se průvod Maškar vydal k obecnímu úřadu, kde děti požádali starostu obce o povolení koledy. Je teda sympatický, že tady u nás to vlastně dodržujeme podle ty průpovídky, které se u toho říkají, tak jsou vlastně víceméně stejné, že jo, tak jak to bývávalo skutečně kdysi dávno. Včetně té halapartny a o tom, že nemám tu vlastní zem a tak dále. A ještě teda navíc se dávávalo v minulosti, to povolení vypadalo trošku jinak, nebyl to papír, ale bylo to vlastně svázaná sláma, což by mělo znamenat jakoby bezvýznamnost toho masopostu, to je v ten den, tak jak je nám karneval v Benátkách, tak vlastně není rozdíl mezi šlechtice, mezi úplně tím posledním a každý si dělá, co chce a platí to jenom ten jeden jediný den. Loni se masopust kvůli koronavirovému lockdownu konat nesměl a tak letos si malí koledníci vše vynahradili. Děti si připravili kostýmy a masky, z nichž každá má své poslání. Průvod čítal přes stovku rozličných masek. Nechyběli muzikanti, hejtman s rychtářem, hospodyně, která rozdávala dobroty a pohádkové bytosti. Už celý minulý týden se nese v duchu masopustu a děti si připravují vlastně masky, vyrábějí výrobky, které budeme vlastně prodávat na jarmarku, který máme připravený pro rodiče v odpoledních hodinách a od rána vlastně od 6 hodin na všem pracujeme. Děti se převlékají ve spolupráci s rodiči. Samozřejmě každá třída měla téma kostýmové. Jedni byly zvířátka, jedni řemeslníci, jedni tradiční masky a jedni hudebníci. Takže na to opravdu s náma spolupracují rodiče. Pozornost na sebe poutal statný medvěd, který představuje symbol blahobytu a hojnosti a jako tradičně vyzval pana starostu k tanečnímu kolečku. Hlavně nám medvěde starostu neležeň. Masopustní veselí pokračovalo v odpoledních hodinách u Boršovské mateřské školy, kde se děti setkaly i se svými rodiči. Zpívalo se, tančilo a soutěžilo. Připravené byly i dobroty, které k masopustnímu hodování patří. Obec s mateřskou školou během roku pořádá i další tradiční akce. My se snažíme s mateřskou školkou i se základní školou spolupracovat na takových těch stěžejních akcích, takže u té mateřské školky je to například svatý Martin, kdy vlastně donedávna, když jsme měli ještě v knihovně troubu, tak jsme pekli s dětmi svatomartinské rohlíčky. Pak s nimi spolupracujeme třeba na vynášení morény, vítání jara. Snažíme se podporovat školku třeba v tom, že když nastupují nové děti, tak přivítáme ty děti, dostanou knížky od nás. Nebo naopak, když mají ukončení, tak zase se snažíme prostě, aby věděli, že obec je tady pro ně. V chebském zařízení Arnika, konkrétně v jeho domově pro seniory, žije již 8. rokem třetí nejstarší obyvatelka Karlovarského kraje, paní Alžběta Slavíčková. K letošním 104. narozeninám jí přišli popřát mimo jiné zástupci města Chebu. Já vám přeju všechno nejlepší, hodně zdraví. Paní Alžběta, která dříve pracovala jako prodavačka, ráda komunikuje se svým okolím a uchovává si veselou mysl.
Z návštěv a květin, včetně narozeninového dortu, má vždy velkou radost. Její recept na dlouhověkost je jednoduchý. Radost ze života, dobrá káva a něco sladkého k tomu. Do dalších let přejeme paní Slavíčkové mnoho zdraví a štěstí. Zemský hřebčinec v Písku hostil v sobotu 19. února druhý předvýběr hřebců do plemenné knihy českého teplokrevníka. V neděli na stejném místě pokračovaly předvýběry dalších plemen pod hlavičkou Asociace chovatelů koní České republiky. Během první části akce bylo předvedeno 29 hřebců, 2 drezurní a 27 skokových. Zatímco z drezurních zástupců nebyl vybrán žádný, z těch parkourových komise udělila výběr 11 prezentovaným hřebcům. 3 navíc obdrželi prémii. Šampionem Kerungu se stal Olme, jenž obdržel 8,77 setiny bodů. Chovatelem je Wilgo van de Man, majitelkou koně je Magda Rotová. Velmi vysoké hodnocení 8,6 desetiny bodů obdržel Kalarus, majitelky Sandry Tomajdesové. Chovatelkou hřebce je Marianne Greel. Třetím prémiovaným hřebcem se stal Delox. Komise odchovance Johannese Langeho v majetku stáje Mustang ohodnotila 8,47 setinami body. Ty první 3, kterým byla udělena i prémie nad tu úroveň, která byla mimochodem velmi, velmi kvalitní, tak jak si vyčnívali. Hřebec Delox, který k nám přijel vlastně z hanoverského obdobného předvýběru, je určitě mimořádně chovatelsky cenný a geneticky cenný. Ten se umístil na 3. místě, na 2. místě byl velmi kvalitní hřebec Kalarus, syn světoznámého Kasala a hřebec, který má skutečně výborné holštínské předky, působí silným hřebčím výrazem a i při skoku je velmi, velice elegantní, velice pružný a vlastně, když se mu úplně jeden skok nepovedl, tak se osvědčil jako hřebec s vynikajícím charakterem. No a vítěz, hřebec Olme, je ryzák velice souladných tělesných tvarů, korektní tělesné stavby a u něj bych vyzdvihl i jeho samozřejmě taky opět velmi cennou genetickou hodnotu, protože jeho otec Cicero van de Pemmel je skutečně skvělý hřebec, který působí v hřebčíně Zangerzeide a je velmi, velmi drahý, je velmi chovatelsky, chovateli využíván a vlastně díky tomuto synovi máme jeho genetiku, nebo budeme mít jeho genetiku v České republice k dispozici. O den později probíhal předvýběr hřebců dalších plemen pod hlavičkou Asociace svazů chovatelů koní České republiky. V komisi hodnotící české sportovní pony byl i prezident zmíněné asociace Aleš Fiala. Do plemene kní český sportovní pony byl starší hřebec jeden předvýbrán, bylo to katalogové číslo 10, Tyronbeky, následoval další mladý hřebec, Astarberry 11, ten nebyl předvýbrán, ale může, nemá úplně zavřené dveře do naší plemene knihy, může se zúčastnit v letošním roce nebo v následujících prostě do věku 5 let se může zúčastnit výkonnostní zkoušek v rámci plemenné knihy český sportovní pony a na základě splnění tady této výkonnostní zkoušky se může stát i plemeníkem v českém sportovním pony, případně si může vysportovat tu výkonnost. Ano? Dalším hřebcem, který byl, je Fantret. Ten Fantret velice zdařilý produkt Adolfa Odložila v majetku paní Jitky Matějíčkové, je to hřebec po Golden Rayovi z matky po Del Eifer a ten nás prostě fascinoval tím skokem, jak vynikající technikou, silou odrazu, perfektní technika jak předních, tak zadních končetin a tento hřebec byl předvýbrán a dostal i prémii pro letošní rok. Dalším hřebcem byl Connemara Pony z chovu a v majetku paní Pavlisové Michály, Diamond Check Full Now, Moon a tento hřebec byl předvýbrán. Tento hřebec je v zajímavém typu, zase skok poměrně slušný. Myslíme si, že po vykonání zkoušek výkonnosti by mohl nějakým způsobem oživit krev, co se týká šlechtění plemene český sportovní pony. A poslední hřebec Orion AS z chovu Ranče Lhoty v majetku hřebčina Velké Hoštice, syn Osvalda, který prostě oslňuje svýma skokovýma schopnostma
je to hřebec, kterému bych přál, aby nepřerostl tu pony kategorii, protože má mimořádné skokové schopnosti a dostal dneska prémii a byl předvýbrán pro letošní a následující dva roky pro plemenou knihu Český sportovní pony, s tím, že opět do 5 let je třeba, aby udělal si zkoušky výkonnosti a mohla mu ta licence zůstat nadále pro plemeno Český sportovní pony. Aleš Fiala byl spokojen nejen s kvalitou předvedených koní, ale také s průběhem celé chovatelské akce. Je vidět, že neustále se to posouvá, že je to populárnější záležitost, když to srovnám s těmi úplnými začátky, a že ta chovatelská veřejnost má určitým způsobem větší a větší zájem o setkávání se a o tady tyto přehlídky, které jsou spojené jak s prezentací již licencovaných hřebců, tak se zařazováním mladých hřebců do ostatních plemen v rámci ASKK.